Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel, a vítám vás u dalšího videa na kanále Cage Dragon. Dnes je to, dá se říct, můj vlastní výmysl, respektive nevím, jestli někdy někdo něco takového točil, a když jsem psal jeden ze scénářů, kde se celkem často objevovaly kouzla, tak mě napadla jedna věc. Kolik těch kouzel si vlastně já pamatuju? Určitě spoustu, ale kolik si jich dokážu vzpomenout v nějakém rychlém časovém úseku? Přemýšlel jsem, kolik si na to dát času, a nakonec jsem se rozhodl, že tahle challenge bude mít 90 sekund, takže minutku a půl na to vyjmenovat co nejvíce kouzel z Harryho Pottera. Žádná úplně speciální pravidla nejsou, jen to uděláme asi tak, že já to teďka nahraju, potom asi stopnu nahrávání, půjdu to rovnou spočítat, abych věděl, jak jsem dopadl. Já si jdu připravit tady stopečky, vy je asi tady neuvidíte, nevím, kam bych je dal totiž, ale samozřejmě někde v rohu tady bude připravená časomíra. Takže 90 sekund vzpomínání kouzel z Harryho Pottera je tady. Pojďme na to. 3, 2, 1, teď. Rictus Sempra, Avada Kedavra, Crucio, Imperio, Mdloby na tebe, Impedimenta, Alohomora, Expecto Patronum, Pulirexo, Sonorus, ty vole, já mám zásek, ježišmarja. Wingardium Leviosa, Flipendo, Depulso Incendio, Reducto Reparo, oh shit. Ježiš, jak to je? Silencio? Doufám, Silencio, ty vole, teď vůbec nevím. Chevelissimo. Levicorpus. Ty vole, tohle je ale fakt hardcore. Zbývá mi pouhých 20 sekund a mě už nic nenapadá, já jsem myslel, že to bude daleko jednodušší. Nejhorší, že já jsem zapomněl prostě, co jsem řekl všechno. Impedimenta, nevím, a to jsem myslím řekl. Petrificus Totalus. Konec. Ty vole, tak to jsem teda selhal podle mě. Podle mě těch slov muselo být strašně málo, tyjo. Podle nich muselo být strašně málo, no nic. Jdem se podívat na záznam a jdeme to spočítat, no. A zjistit, co jsem vlastně řekl. Tak, dámy a pánové, body jsou sečteny a výsledek není až tak špatný, myslel jsem si, že jsem byl horší, ale zvládl jsem podle všeho 20 kouzel. Takže první jsem dal Rictus Sempra, což je vlastně nějaká lechtací kletba, prostě používá se v soubojích. Pak Avada Kedavra, jasná vražená kletba, Crucio, mučící kletba, Imperio, kletba, která vás ovládá, Mdloby na tebe, ta by měla vlastně vás omráčit, Impedimenta, pokud vím, by mělo toho soupeře odhodit. Pak tu bylo Alohomora, takže kouzlo, kterým se otevírají teda samozřejmě dveře. Další vidím, že máme Expecto Patronum, což je samozřejmě velmi složité, ale známe patronovo zaklínadlo, které Harry ovládá. Sonorus. Oh. Já teď upřímně sám nevím, co to je za kouzlo, já se musím jít podívat, jo. Naštěstí mám telefon a Google. Já si myslím, že je to něco, jestli to není to zvýšení hlasu, co používal třeba Brumbál. Jo, vypadá to, že je to ono. Kouzlo, po kterém se stává hlas hlasitější, formuluje z latiny a znamená hlasitý. Používal ho například Ludo Pitlum při komentování mistrovství světa ve Fanfarpálu. Účinek zaklínadla ruší Quietus, asi evidentně. OK, takže věděl jsem, co to je, akorát jsem s tím byl jistý. Wingardium Leviosa, jasné, nadnášecí kletba, nebo kouzlo. Flipendo, hele, tady si nejsem jistý, jestli se Flipendo objevilo ve filmech nebo v knížkách, čověče, to si jako nejsem jistý, ale rozhodně je to kouzlo, které bylo ve hrách. Velmi podobné zaklínadlo Depulso, také odhazuje předměty, slouží ale spíše pro prvňáky a druháky, že asi jednodušší kouzlo, jestli to tak chápat, ale počítá se. Depulso je teda podobné kouzlo, Incendio samozřejmě je kletba, která umí něco zapálit, Reducto umí něco rozbít, Reparo to umí spravit, Silencio je na umlčování, myslím, že tím umlčovala Hermiona v pětce žáby nebo něco takového. Chevelissimo by mělo být na to, že vytvoříte ruch, který pak nejde, jakoby, že slyšíte ten ruch a můžete přes něj třeba mluvit, já se na to podívám. Já mám pocit, že to použili, myslím, šestce Harry nebo sedmičce, já nevím, Chevelissimo. Všem nežádoucím
osobám v okolí zaplňují uši nevysledovatelným šumem. Jo, toto kouzlo vynalezl Snape. Aha, tak to bych se ani nevzpomněl, wow. Levý korpus, to byla taková ta zábavná kletba, která vás, pokud vím, pověsila za paty ke stropu. Myslím, že byla i v 5C jako herní, jste ji mohli používat. No a Petrificus Totalus by mělo být taková ta zmrazovací kletba, co vás prostě připne na místo. Takže těchhle 20 pojmů já jsem za tu 90-sekundovou časomíru zvládl, což je podle mě málo, jako. Já si myslím upřímně, že toho je fakt strašně málo. Samozřejmě třeba někteří z vás si tu challenge vyzkoušeli se mnou, že si stopli video a vyzkoušeli si ho, ale já bych chtěl nominovat pár lidí, aby se ho vyzkoušeli, a napadlo mi, že bych nominoval pana Smrtijeda s panem Ivochem, že by si mohli tady tuhle tu challenge vyzkoušet. Jsem zvědavý, jak dopadnou, protože mě se podle mě příliš nepodařila. Každopádně, pokud si ji zkusíte, tak mi určitě dejte vědět, jak jste dopadli vy. Můžete mi to napsat dolů do komentáře. Nejsem úplně spokojený, jsem zvědavý, kolik toho zvládnete vy. A pokud byste měli nějaký další nápad na podobnou challenge, klidně zase 90-sekundovou challenge nějakých jiných pojmů, mohli bychom to zkusit, napište mi to dolů do komentáře. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa a třeba u nějakého tradičnějšího pořadu, jako je Potrva hodinka, Magická sedmička, nebo něco dalšího.